Při té hybridní výuce je opravdu důležitý, aby tam byl ten centrální zobrazovač ve třídě. Pak samozřejmě je potřeba myslet na to, aby se dal přenést obraz zvuk k těm žákům, ale ten vizualizér je jeden ze zajímavých určitě nástrojů učitele, jak právě přenést obraz nebo video žákům, kteří jsou doma. A zároveň, vlastně, jak můžete vidět tady na interaktivním displeji, přenáším žákům ve třídě to též, co přenáším žákům, kteří zůstali doma. Co vlastně můžu já jako učitel, pokud si představíte, že jsem učitel, co já žákům můžu přenášet obraz, tak samozřejmě můžu zaprvé vzít nějakou učebnici, písanku, tohle je fyzika. Krásně vidíte, že zobrazí to text, přenáším ho žákům. Kromě textu můžu samozřejmě vzít i nějaký objekty, ať už je to teda robot, který mám tady teďka v ruce, nebo je to kostra ruky, nebo žába, nebo něco. Zase můžu to využít. Položím jenom pod vizualizér, můžu ještě si přisvítit světýlkem a ukázat žákům nějaký detail, který je teďka důležitý pro tu výuku. Balení toho vizualizéru je i adaptér na mikroskopy, který mě samozřejmě jako učiteli umožní v hodině biologie zkoumat nějaké vzorky pod mikroskopem, tak i tato varianta je. Ale můžu vizualizér použít díky tomu flexibilnímu ramenu jako webovou kameru. Buď to pro mě jako učitele, kdy chci snímat sám sebe a přinášet ten obraz žákům, anebo samozřejmě můžu zase rameno takhle úplně otočit ho do třídy. Takže snímat třídu. A zobrazit žáky, no. Tak aby žáci, kteří jsou doma, kteří jsou ve třídě, měli nějaký ten kontakt mezi sebou. Trošku týrku doostříme a vidíte, že i na tuhletu vzdálenost jako může fungovat vizualizér jako webová kamera. Má to nějaký význam, že vidíme, že pracuješ ve smart notebooku? Určitě ten význam je v tom, že já mám tady nějaké další funkce, které můžu ve smart notebooku využít. Jinak smart dokumentová kamera je primárně určená pro to, aby fungovala v prostředí smart výukového softwaru. Mně se tady zobrazuje okno, v kterém je obraz té kamery jako takové. A já celou tu plochu z počítače přenáším žákům, jednak ji teda zobrazuju ve třídě, ale přenáším ji těm žákům, kteří jsou vzdáleně. A můžu samozřejmě udělat si tady nějakou hezkou fotku, tady třeba toho robota, že si to trochu doostřím. A můžu si udělat fotku, která se mi tady rovnou zobrazila a můžu samozřejmě vzít popisovač a říct, tady na tohle se teďka budeme soustředit při vývoji robota pro soutěž. Rozumím. Mluvíš o vizualizéru, rozumím, tím se přenáší obraz. Co z tvý zkušenosti bys doporučoval, jak přenášet zvuk? Pro tu hybridní výuku je určitě důležitý, aby žáci, kteří jsou doma, měli kvalitní zvuk od učitele, to znamená, aby byl nahlas, srozumitelný. A proto se nám nejvíc osvědčily klopové mikrofony, to znamená mikrofon, který si učitel připne. Něco podobného, jak máme tady. Jako využíváme teďka tady. Pokud učitel ale využívá vlastně vizualizér pro vzdálenou výuku, tak se dá využít i mikrofon, který je přímo na tom vizualizéru, kdy ten učitel musí být v nějaké relativně blízké vzdálenosti, aby ten mikrofon to v pořádku snímal, ale dá se využít i ten mikrofon na vizualizéru přímo na těle. To znamená, naše zkušenost je taková, že tohle zařízení už na školách je. Je to velké množství? Určitě. Smart vyrábí vizualizéry už, dejme tomu, 15-16 let. Za tu dobu už máme čtvrtou generaci vizualizérů. Postupně se to vyvíjí. A prodaných na českých školách je jich nějakých, dejme tomu, 650 kusů. Znamená, je to zařízení, které už na školách máte. Není nic jednoduššího, než vzít a začít používat pro hybridní výuku. To znamená jenom další vzkaz, který jsme konzistentní v tom sdělení. Jako využijeme to, co máme. Máte na školách. To znamená, pokud někde je vizualizér
a někde bychom o něm slyšeli, jak to někde bývá. Určitě by stálo za to zjistit, jaký to je typ, protože ne každý se dá použít. A rozhodně ho do hybridní výuky, to znamená propojit díky vizualizéru to, co se děje ve třídě, a to s žáky, kteří jsou doma, je o tom jsme slyšeli. Tondo, které typy lze využít na hybridní výuku? Je to tak, Jirko, určitě můžeme využít smartí vizualizéry těch dvou posledních generací. Smart dokumentová kamera 550 je aktuálně dostupný model, který teďka můžete vidět. Prodali jsme jich opravdu za poslední dva roky stovky na škol. Velmi pravděpodobně můžete mít, pokud nemáte na škole, máme sklady, můžeme velmi rychle dodat. Předchozí generace, řada 450, je model, který jsme také vyzkoušeli pro hybridní výuku. Víme, že funguje krásně s aktuální verzí smart notebooků. Zkoušeli jsme i s Teams, zkoušeli jsme s Googlem, s Google Meet, zkoušeli jsme se Skypem.